Tak to vydrží. Ahoj! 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 Šikovný. Ahoj! To je na pozdější účel. Jak se dává do nosu, no. Podívej, no troška říct s tím masem. Byla to pěkná nuda. To bych se za těch 30 korun raději osprchoval na 2 minuty.
psa. To jest fajny quest. Já mám hlavní quest pro stigmu. Skálička. To jo. To je taky fajný quest. Mám kartu anální koří. Já nechci, to je zorní. Prostě já nemám nic. A je to má najlepší. Jo,
Je to nízké. Chudák padá, ten se trpět. Chci jako tu natahovačku, tyba, to by byla sprcha na Zorgelku. My jsme ji viděli u Vietnamce a jsem ji chtěl vzít na stigmu. To vyřvala. Ale je pravda, že člověk do ní si musí někdy rejstnout, že to prostě nejde. Bereš jo? Hezky svítí. Věkem to zůstane. Minový pole. Všechno samo na sebe, tam se ani neuvaží. Vypadá to tam jak Chinatown. Já si najdem do bagete, dlouho jsem to neměl. Nebo můžeme objednat se, no. Ale asi bych si ho radši dal na místě. Ale je to lepší. To je procházka, aby se dal s váma. Máme možnost volby.
Co se děje? Jo. Že se mazlejí, že mají Carlos a že mám přijít na Carlos a říkám, jo, fakt, tak počkejte. A oni, ne, ty seš debil, proč to říkáš, aby šli za náma na Carlos? Tak se mi začala popichovat ze všech stran, že jo. Aby zažili takový kadr, co nikdy v životě neviděl. To ti zabilo, že my máme hodně experience in Carlos. Ale ono to trvá většinou tak 5 minut, pak se to zvrhne. To jsou ty nejhorší. Nebo nejlepší. Nebo nejlepší. A to záleží. Nic, já jdu odpadnout asi, ty. Kámo. Always has to be a cheap country, so that's why we're here. Oh, that makes sense. No chef, no chef. Chef is the absolute pinnacle. It's beautiful. It's a miracle. You mean Czechia? Chef, No, chef, the city. The city chef. Chef? Chef. You should really go visit. Oh, chef. Yes, yes, yes. It's not chef, what the fuck? Excuse us. It's chef, yeah. Chef. If we curse with our lighting, we have to push up every letter of the words. You know that? That guy, he's Stracciatella. Okay. Good night. No, who are the big guys? Who are the big? Are the guys here or Ať si are the užívají guys? život naplno, jak nejlíp dokážou. Ať si užiju co naplno? Život, jak nejlíp dokážou, řekni jim to. Že jsou mladí, plní elánu, zkrátka, musí to vyžít teď naplno. Okay, my friend is telling you a good night and also to enjoy your vacation and enjoy your life and everything and that you are amazing and Exactly. Really sweet. Thank you very much. No problem. You too. good night. Good night. Bye-bye. Good night, guys. We wish you the best. Anglický kopeřeje a dvojka je síla, takže to číslo je síla těch peří. Jsou, myslím, jednička až 5, mám takový dojem, takže tohle jsou dvojky. Nevím, ale tam to, co jsme jeli na těch svatoškách, to tam označují jako peřeje, ale není to oficiálně zanesený jako peřeje, takže je to prostě kamenitá cesta s překážkama. Je tam když je hodně vody, tak se to pění, hodně to háže, je to rychlý, musí to tam hodně dobře manévrovat, to jsou prostě peře. Tohle jsou cvičný peře, jsou krátký, jsou ostrý a uprostřed je takový nebezpečný kámen, kterýmu se musíte vyhnout, tak se o něj cvaknete instantně, jakmile na ně najedete. To si potom ukážeme, vystoupíme tam, podíváme se na ten, popřípadně se občerstvíme tam v Hubertusu, mají tam dobrou reštiku. Herbošu taky, no, mají tam grill, kde si uděláte sami na tom grillu, oni vám dají věci a vy si je uděláte na tom grillu sami, jestli to funguje.
Dobrý. Z toho jsou taky nějaký body. Kontra, hoši. Jo. Tady je šutr, jo, bacha. Tady je šutr, hoši. Tady. Co by máte rádi ty kameny? Dali jste to! Ale faktěte se ještě na konci. Do toho, do toho. Dobrý. Tady je kámen! Doleva! Joj. Oh no. Oh no. Ten byl dobrý, ty. Ta branka je fakt jako, tyjo, tady debilní. Ty vole, to je na těch šutrů. Je, co to? Možná běž ještě vejš, ne? Klíčku, nechceš jít ještě vejš? OK. Oj. Políze. Oh no. To bylo hodně nešťastné.
Dobře, holky, pěkně. Bacha, je tam kánoj potopená. Zaberte! Zaberte! Tady je ten kámen. Kastiel pan. Joj, to jaký obr. Všimněte trička, to je těžko to pozná. Oh no. Cowboy. Super. Ahoj. Sigmo. Já už jsem pozdravil. Dobrou chuť. Ana. Máme tu romantiku na tom molu na to. Ukaž to. Co máme za majestátnej kus? Máme tam úlovek. Úlovek. Našli jsme tento starý Tavergin v řece. Castiel ho našel. Já jsem vylovil neotevřený, zavřený pořád, plný růžový gin a koupili jsme tonik. Plný a možná ještě něco navíc. Ne, to zavřené. Už jenom takový ten deluxe. Jinak update, utopil jsem, když jsem přetahoval z soubory z vnitřní paměti na SDčko, tak jsme se cvakli šikovně a utopili jsme, takže tohle je hodně zpožděné. Aktuálně jsme v kempu v Dubině. Máme úžasného jednorožce. Jak je Zorgi rád, že mu to zase funguje. Jo, jsem rád. Zorgi totiž tu kameru utopil, No, aby bylo jasno. já jsem to říkal. No. Aha. Ale funguje. Ano. Nějak jsme ji tak nějak zprovoznili zatím. Stále styčujeme naší vlajku. Stále máme naší vlajku. Zprovoznil to Flintík tím, že to mrdnul do rýže. Ano. Stále máme naši vlajku. Krásně vlála dneska. Postavili jsme si tady takové účko, máme oheň, budeme zpívat. Jo, teď nám vlé. Zorgi. Drž to ještě. Let's go. A uvařili jsme si tady Hostinu. hostinu. Jo. Jdem to otevřít. Jo, počkej, já si teda asi vytáhnu, nebo jo? Tady na to. Tak schválně, jo, otevírání starého.
počítají, když to se spojil. Jo. To je archivní gin. Aktivní džin s Jackem. Uleželi. Ty vole, to od bahna, nemáte něco, ať to otřeba, ať tam není ten bahno. Nějaký vodky. Tady, Tam tady máš. Nebo tohle, no. jo. Můžeme si udělat. To je dobrý. No, To bylo rychle. tak to jsou Ale je to dobrý, ale je to čistý. Jo no. To jo, no to je dobrá zpráva. Asi to voní jako gin, I guess. Zajímavý. No ale do plecháčku. No, tam voní, ono to voní jak je jak je to špinavé zrezlé, tak tam voní dost jako to, no. Ale je to do plecháčku. Jsi první košté. První košty. Jsi náš vedoucí, takže jsi i degustátor. Je to dobrý. Voní to zajímavě. To po řece? Je tam tu ouři v tom? Mám na těch rukách vlastně. Myslím, že není to dobrý, neříkej. Jako je to alkoholové. Jde tam cítit alkohol v tom. Já jsem to voním taky ochutnal. Já jenom přičekám. Asi dobrý. No, voní to trošku jako kraby a mořský řasy. Ale to cítíš zvenku, no. Ale v životě jsem to neměl. No, protože celý urostlý. Říkám, to je deluxe verze. Je to alkohol tam asi cítíte nějaký. Ty vole, to ale- smrdí jako kena. Spíše si Alkohol. náhodou, jak to bylo v té řece, jestli se to nevypláchlo už zevnitř. To se nebude říkat snadno. Jako je to stalo. Ty vole, ale má to sílu, ty vole. To jsem si jenom cucnul, ale to má sílu. Ale nechutná to špatně. Je to, hele, nic s tím není, ale Je to levný gin. nic s tím není každopádně. Je tam furt alkohol, nevypadá. Jako chce to doladit, to není. Jo, no, je to levný gin, To asi voní tak. úplně normálně. Úplně normálně. Jako kena. Ale nic s tím není. To jako řeka to. A to jako gin, no. Je to silný jak svině. Je to silný jak svině, ty vole. Já se ale mňam. Takže je krásně. Ty vole, je to silný, já to Tak jdem na to. Zorkyho vysvětlování velice silných věcí. Je to silný. To musím zapít. A trošku to chutná jak sirup takovej. Jak bych to popsal. Jak to mám nalej? Normálně. Normálně tam nalej, jako to uznat zavozné. Víc. Má výdrž. Dostaneš na příděl. Nemáme toho miliardu. Dorazím to braníku. Bych to chtěl promít. Tam nalej prostě jednou tolik. Cože? Čeho? No, já nevím. Toniku. čeho? Alkohol. Můžu klidně víc. Stačí. To šetří, jestli. Maria. To má nějaké percent, ne? Jo. 37,5. Ale s tím čínom to ani nevíš, že to, s tím tonikou ani nevíš, že to něčem dají. Hoď si beru. Ještě tady. Možná, že jestli to pod vodou pracovalo, tak tam bude 40. No. To je pro mě? Nevím, jak to funguje. Tak si dej samotný. Ty vole. Ale říká se, že jako alkohol, který hodně dlouho sedí, jako fakt dlouho, tohle i měsíce, jo, ale dejme tomu třeba roky, tak je extrémně drahý a silný a tak nějakým způsobem musí pracovat. Ale tohle teď najednou dává smysl. Co na to ze sílu, no? To je jako i Teďka to dává. jak když složíš to pucle prostě, už to dává smysl. Takže na co připijíme teda? Já tam nemám takhle. Počkat ještě taky. Tak kameru nemáš ten gin? Taky nemám. Připijeme na to a zítra máme zase slunečný den. Pojď, A taky nám nemám. zase nechčije, ať je jako dnes. Žádné chcanci. Ani na No, půlka flašky pryč. Ani na stan. To nevadí. Tak 2 kolečka a stačí. Kdo už rozbalil tu trávu? Já taky cítím. No já ne, tak na zdraví. Tak, zdraví. na zdraví. Lepší kontakt. Na Ano. zdraví. Na zdraví. Co najméně Na zdraví. Ano, zdraví.
Na zdraví. Na zdraví. Já se s váma ťuknu asi potom, já nic Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na Vlastně, zdraví. já už to nevím. Počkejte, já si ťuknu aspoň tím kozlem. To potom taky. Na zdraví. Na zdraví. Čo ty se... Čo ty nejvíc? Čo ty nejvíc? Zive. Do očí. Do očí. To je tonik činu. Do očí. Jinak budeš mít špatný sex?